Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Tu kabel? Tu kabel? Zhnuce s lidi, zdravím vás u dalšího videa z Car Mechanic Simulatoru 2015. Dlouho to video nevyšlo a vy jste si ho docela oblíbili. Co jsem koukal na sledovanost a lajky, tak jste si to oblíbili dokonce víc než Spin Tires. Paráda! Což je pro mě takový docela zajímavý a mě teda Spin Tires baví víc, ale jelikož vás to baví víc, tak bych chtěl víc natáčet ten Car Mechanic Simulator, protože vás to prostě víc baví. Takže vyšly zase nějaký aktualizace a dokonce jeden DLC, jakože datadisk do Car Mechanic Simulator 2015. Ten jsem teda nekoupil, já mám dva datadisky jakoby ve vlastnictví, ale tenhle jeden asi zatím koupat nebudu. Týká se to, přibyly tam tři nový auta, tři jakoby veteráni. Jedno nějaká Amerika z 50. let, potom to je nějaký japonský auto asi ze 65. možná a potom je to normální klasický Ford Mustang ze 65. roku. Mimochodem dneska tady Ford Mustang nemáme, ale máme tady dva modely kamionu, dřív jsem jako malej sbíral modely kamionu. To první je Kenworth T2000, kamion s vynikající aerodynamikou a to nahoře je Kenworth V900, takový typický představitel amerických kamionů. No, dost povídání, protože už tady minutu kecám o ničem a jdeme na to. Jednou z největších změn aktualizací, čehož jste si vy už asi dávno všimli, tak je čeština. Jo, já jsem tady koukal totiž dole, oni jsou písničky, ale jakoby co zrovna hraje, ale vy je nevidíte, protože tam je ta webka, nebo bude tam, tak. No a my pokračujeme. Mimochodem, v dnešním videu připravte si žrádlo, protože já vám tady asi možná budu dělat chutě. Na žrádlo teda myslím. A když jsme jeli na turné LP do Hradce Králové, tak svatér koupil, ne, když jsme jeli domů, tak on koupil tyhle bramburky, Lay's Maxi paprikový, nebo Max, ne Maxi, jo, je to Max, a já jsem je k tomu, že dneska nahrávám video, tak jsem je načnul. Mimochodem teda, tohle je druhý lupínek, který žeru, ten první jsem sežral jenom proto, abych to tady ve videu třeba nepoblil, kdyby náhodou byly extrémně hnusný nebo něco takovýho. Ale musím říct, že jsou dobrý, jo. Ale mě tam dostává tohle. Koukejte, jak je velký ten balíček. A koukejte, kolik jich tam je, jo. To je normálně... To je prostě třetina. To je třetina toho balíčku. Tak možná znáte, na Facebooku jednu dobu koloval takovej ten vtip, jak ty dva astronauti přistanou na měsíci a prej, dochází nám vzduch, co budem dělat. A ten týpek vytáhne bramburky a prej, mám tady bramburky, no a jakože prostě 80% těch bramburek je prostě vzduch, že jo. A ono to je sice pravda, ale jakoby to pravda není, protože bramburky nejsou balený ve vzduchu, ale jsou balený v dusíku. Zasraná věda! No a kdyby tam náhodou byly nějaký breberky, tak aby pochcípali. Nebo něco takový, prostě aby se tam nerozmnožovaly nějaký bakterie, takovýhle věci. Baterie. Jo, baterie tady máme tady baterie. No a jelikož, jo, ono tady vlastně to není baterie, tady je to akumulátor, podívejte na to. My jako úplně první, co tady teďka zrovna uděláme, teďka půjdu do obchodu, nebo dáme si tablet, koukejte. Tak my se koukneme na to, jak ta čeština tady funguje a jestli je dobrá, protože mám koupenou hru, ještě jsem ji nenatočil, já ještě fanoušek mi poslal hru o kamionech, taky jsem ji nenatočil, prostě mám tady těch her nějak moc. A jenom. Ale k tomu se dostaneme časem. Tak, no v té hře byla taky čeština, ale dost krutě bídná a to vám ukážu časem. Takže, je tady prodejna autodílu, prodejna dílu karoserie, blablabla, nějaký takový věcičky. Takže, ABS modul, akumulátor, alternátor, blok motoru, brzdová čelist, jo, tohle jsou čelisti, brzdová čelist taky, říká se tomu brzdový třmen, ale... to je spíš takový, jak tomu kdo říká, brzdový obložení, to je v pohodě, brzdový buben, brzdový kotouč, cam gear, to ještě viditelně není pojmenovaný. Čerpadlo, posilovač, řízení, to je v pohodě, chladič, to je pěkně, dolní rameno nápravy, to je taky dobrý. No, myslím si, že ta čeština je tady gumová objímka, tak to teoreticky, to není gumová objímka, je to silen blok, ale teoreticky možná... byste to někde taky našli jako gumovou objímku. Hlava válce, tak já bych to dal spíš hlavu válců, protože ty válce tam jsou čtyři. Proč ukazuju tři, když jsou čtyři? Takže jsou to čtyři válce, takže je to hlava válců. Hnací hřídel, je to taky možnost, říká se tomu poloosa.
Hlava válce, hnací hřídel, rameno. Kabely zapalování, no, jo. Hydraulický blok ABS, no. To jsem ještě neslyšel, ale možný to je. Katalyzátor. Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly. Takový věci, dobrý. Jo, myslím si, že to je dobrý, tady to je teda hodně dlouhý, takže to skoro není vidět, jak je to malý. Protože v té hře, co jsem hrál minule právě, tak oni tam měli přeplňování, jakoby turbo dmychadlo, a jmenovalo se to tam vějířová soustava. Jako vějířová soustava. To je jak, vole, kdyby, jak dřív byl takový dinosaur a on měl takový, bylo to v Jurském parku, ne, jak on kolem sebe měl takový to, tak jsem si úplně, tam měl takový vějíř, jakože vždycky, když se něčeho bál, nebo když takhle, když na někoho útočil, tak to vždycky používal, no to je jedno. Takže co my dneska budeme dělat? Generálka podvozku, obtížné ovládání vozu, najít a opravit všechny problémy s převodovkou, opravit a nahradit díly karosery. Jo! A to jsem vám neřekl. Já jsem tady za mrtě expu a mrtě peněz jsem si otevřel klik lakovnu. Takže máme otevřenou lakovnu, máme otevřený diagnostic patch, jakoby diagnostická trať se to teď jmenuje. A je to boží a legendární, takže úplně skvělý. Tohle auto jsem ještě nedodělal, to dodělám potom, protože to jsme dělali jenom s kámošem, aby jsme prostě měli zkušenosti, aby jsme měli víc zkušeností. No a dneska budeme pokračovat té práci, co jsme dělali už minule. 6 minut už uběhlo od začátku videa a já jsem neudělal ještě vůbec nic. Bože. Takže. Označíme si tohle, co budem rozebírat. Normálně na férovku to udělám tak, že nebudu koukat na to, co budu rozebírat teď a co budu rozebírat potom, a že bych to rozebral při jednom, ale dodělám jakoby, když vám to tady ukážu, dodělám třeba tohle a potom teprve půjdu na tohle, nebo dodělám tohle a potom teprve půjdu na tohle. Protože když to budu rozebírat dvakrát, tak aspoň budu mít víc zkušeností. Tak, matička, šroubečky, to je pěkný, nevím, jestli to teda v reálu jde vytáhnout takhle jednoduše. Co se týče podvozku, tak jako demontáže a takhle, počkat. Režim demontáže, režim montáže, jo, dobrý. Horní rameno nápravy nemáme, jo. Tak. Horní. Jo, jinak blbne mi O. Jo, tady je ještě close window, apply window, tak tam má být asi jako potvrdit, nebo něco takového. To tam ještě nějak nedodali. Blbne mi, jak to říct, O. A ono ho stačí jenom tak jako lehce poklikat a ono najednou už hnedka píše, jo, takže bohužel. Kdybych náhodou napsal víc O najednou, tak se nedivte. Základna listové pružiny, jak vypadá základna listové pružiny? To je základna, ne, tamhle z toho, to je základna, jo. To je zajímavý teda. Ten rubber bushing, kde vytáhnout, já bohužel asi budu používat pořád ty anglický názvy teda. To vám doufám nevadí. Malá gumová objímka. Já jsem se zase nezvyknul. Teďka se přiznám, hrál jsem docela dost World of Tanks. Nepište mi, jestli si s váma zahraju takový, protože já jediný, s čím tam jezdím, tak je PZ1C. Což je takový ten malý trolovací tank. No ten mě prostě baví, ostatní... Ne, že mě nebavili, já s nima neumím prostě, já jsem lama. Takže smůla. A musíme vyměnit tohle a i ten třmen, jo. Tak já si tady akorát odznačím to, co už máme hotový, co znamená tohle. Takže ten třmen a tu základnu a tlumič, cože tam je? Počkat. Tlumič rovnoběžníkové nápravy. Rovnoběžníkové, co je sakra rovnoběžníková náprava? Rovnoběžník to je jakoby, to je jako jo, my jsme se teda ve škole učili akorát o lichoběžníkové nápravě a tahle cta se jmenovala, nevím, to bylo normálně více prvkový zavěšení, jako, ale... no, v tom asi nebudem nějak bádat. Tady se to dá rozebrat jako nějak snadněji, co si ne, že jo? Prostě když chci sundat ze spoda na zvedáku, nám to tam píše, takže musíme ze spoda na zvedáku. A k té příležitosti si dáme další lejsku. Yummy, zaostřilo se to, je to dobrý. Tak. No. A mimochodem, mám v plánu kupovat akční kameru, což je taková ta maličká blbůstka. De facto něco na způsob GoPro, akorát
tu, kterou já mám vybranou, tak stojí stejný peníze jako GoPro, ale má k tomu obrazovku, dálkový ovládání a stojí stejný peníze, ale jo, a natáčí ještě o 60 fps víc, takže jdu dělat zpomalený záběry, což se mi celkem líbí. Základna listové pružiny, tak to bohužel asi budeme muset koupit, takže koupíme základnu. Halo, základno. Základna listové pružiny. $7, jo, no to je dobrý teda. Kolik je 7? Kolik je teďka vlastně dolar? Já se jako v tom orientu, když si přepočítávám ty moje těžký YouTube money, že jo? Který bohužel nejsou zase tak těžký teda. Ale nevadí. No, ale já nevím, to bylo nějakých 25 korun, ne? Nebo tak nějak. Myslím si, že jo. Doufám, že mi to pak nenapíše, že auto je v horším stavu, než když jako přijelo. Tyjo, to by bylo fakt docela trapný. Tak, dobrý, toto jsem měl a vepředu ten tlumič. Prostě tlumič na přední nápravy, já nevím. Tlumič rovnoběžníkové nápravy. Počkej, stejně to budu muset dát, mít na zvedáku, ne? Nevím, proč jsem to teď jako jen tak random dal dolů. A možná nebudu, možná to půjde sundat jako. Jo. Tak, režim montáže a my nebude, máme jiný, dobrý týpku. Já se potom kouknu, jestli tady jdou opravovat ty věcičky. Tam přední pružina, tam může být úplně nějaká random schnilá, ne, teď je to úplně jedno. Tak, 51%, dobrý. A tohle, co teda máme, generálku podvozku máme taky hotovou, což je docela dobrý. Hrabím se na tom 2000, ale to je celkem, tak to nic moc. A ono sám to možná potom vlastně přičte. Vnější řídící tyč a tyhle ty věci. Takže tohle to uděláme taky. A jo, díl nenalezený. Je tady prostě jeden díl. Spojkový kotouč. A jo, my máme vlastně dělat tu převodovku. Jo, mimochodem, není to tak složitý, jak jsem si myslel. Nemusíme tahat ven celou zadní nápravu. Není to tady jako ve 2014, že musíme vytáhnout zadní nápravu a potom teprve kardan, ale vytáhneme normálně ten kardan a zadní náprava tam zůstane. Takže není to zase tak složitý. Mimochodem teda asi bych tady spojkový kotouč, nevím, je to prostě, neříkal bych tomu asi spojkový kotouč, ale jako jde z toho pochopit, co to je, když mě u auta řeknete vějířová soustava, tak bych nevěděl. Ale tohle je celkem dobrý. Já jsem se tam označil, počkat, a teď to už jsem přece měnil, ne? Tady jsem měnil, teď jsem to měnil, ne? Co mu je? Hej, to nechápu teďka, jako. Nebo jako... A proč... Já to mám prostě vyměnit celý, ale oni mě to nenapíšou, že to mám vyměnit celý. Oni mě to napíšou jako v tom... V té jakoby jedný... nebo já nevím, jak to mám... Jakoby segmenty těch závad, nebo jak to mám říct. Prostě popisy těch úkolů. Ty jednotlivý úkoly, oni mě to napíšou v jednom úkolu a pak v tom druhém úkolu. Nepochopíte prostě. No, při tomhletom teda... stylu mým, který tady teďka já dělám. Ne, tohleto, musím to sundat, že jo? Protože musím vyměnit tohle. To je špatný, no. No, tady by to teda asi chtělo vyměnit, nebo dá to tam všechno nový prostě, protože... No, když se to má měnit v tom jednom úkolu a pak v tom druhém, tak aby v tom, aby nám to pak zase neukázalo jako, že nám to neuzná, no já nevím. Ach jo. Takže 100% a tohleto, počkej, tak já si udělám to Tčko, ne Tčko, Očko, a tady máme tu základnu, třmen, no takže tahle můžeme dát teoreticky starý, co? My jsme možná mohli, ne? No tenhle ten dáme těch, aby měl těch 51%, no, a mělo by to být jako uznaný, ne? Doufám. Dobrý, nebo dobrý, proč říkám dobrý, počkej, no a teďka to na té druhé straně teda. Mimochodem, minule mě nějaký fanoušek psal, já jsem dělal na 2000, bylo to na 2014, CarMechanic Simulator, řemeny, prostě rozvodový řemeny a tyhle ty věci, prostě rozvodák a řemeny k alternátoru a takhle. A nějaký fanoušek mi napsal, že prej teďka asi bude za blbce, ale že k čemu ty řemeny jsou. A mě prostě jakoby nenapadlo, že by třeba někoho nenapadlo, k čemu ty řemeny jsou. Ale jakoby je to dobře, že se takhle někdo zeptá, že jo? Protože já třeba, kdybych byl
kdyby mě bylo řeknu, já nevím, třeba 10 nebo 12, třeba tak bych to taky nevěděl a zajímalo by mě to, že jo. Tak prostě se nebojte se zeptat a já vám to normálně řeknu. A prostě pište mě to třeba častěji, protože mě nenapadne, že to třeba někdo neví a potom to nevysvětluju dopodrobna, že jo. A já bych zase chtěl, aby vy jste to věděli, takže prostě musíte mě to psát. No, takže hold, tohle to, co jsme teďka opravovali, tak jo, samotná tahle součástka, ta drží jakoby tu nápravu k té listové pružině a listová pružina, to je vlastně stejný jako když máte tu pružinu, co jsou vepředu, normálně ty, vlastně když máte propisku, tak je tam pružinka a to je úplně stejný princip, funguje to takhle na autě, jenom je prostě velká ta pružina. No a u některých starších aut se používají vzadu listové pružiny, které jsou jakoby takový listy, teďka nevím, na čem bych vám to ukázal. Jo, třeba tady, ok, tady vylamovací nůž a on jakoby, když se na něj kouknete, ono to není moc vidět, že? Tak já vám to takhle nakloním, tak on takhle pruží, že jo. No a kdyby ten vylamovací nůž byl silnější a bylo jich víc na sobě, tak on taky pruží. A má to jakoby, nebo tady mám pinzetu, hele, teďka jsem tady rozebíral autíčka a taky pruží, vidíte to, že jo. No a oni jak ty listy třou o sebe, oni jak jsou vlastně, ta pinzeta má taky dva listy, tak oni třou o sebe a tím pádem to za prvý tlumí, no vlastně to tlumí, protože prostě má to, tře to o sebe a nepotřebuje to vlastně tlumič. Tady vzadu asi tlumiče tady možná, jo, jsou tady tlumiče, ale teoreticky tam být nemusí. Tak na přední nápravě za to být musí, protože tahle ta pružina, ta vám dokáže to auto rozskákat. Když jsou špatný tlumiče, což máme třeba my na Felici, tak můžete do zatáčky to auto se houpe jakoby čím dál víc. To je takový blbý. Dobrý. Blbý, no, melu tady 5:55, já vím. Musíme rozebrat tu převodovku. Nevím, jestli budeme muset měnit převodovku, ona je taková docela zrezlá. Každopádně teda Abych ho vytáhnul jako kardan. Jo, 4 šrouby na každý straně, takže celkem 8 šroubů. Kardan to je vlastně součástka, která převádí ten točivý moment. Tady, když si představíte, tak tady, co je ta převodovka, tak z ní jdou nějaký výstupní otáčky a potřebujete je dostat na zadní kola. A to tam je dostanete právě pomocí toho kardanu, který se otáčí. Takže celou dobu, co vy jedete, tak pod váma se točí takováhle věcička, pokud teda máte nahon na zadek. Pokud máte nahon na předek, tak tam kardan nepotřebujete. Tak, jo, my musíme sundat starter vlastně. Aha. Mimochodem, na mém autě zase budu opět vyměňovat starter, protože zlobí. On se točí, ale nezasouvá se do motoru, tím pádem starter sice točí, ale ne s motorem. Ze spoda, jo. Zajímavý. Hele, tak na těch 8 válcích se sundává starter ze spoda. Na mém autě se teda sundává taky ze spoda. On to je jak carry auto, no. Samozřejmě, že na každém autě máte ty věci takhle různý. Třeba jednou jsme vytahovali alternátor na Renaultu. Renault Scenic to byl? Myslím, Megan. Nevím přesně, taková ta normální sedan to byl. Screen 22%, to bude ona. Já jsem to říkal, že to bude ona byla rezatá. No, takže vytahovali jsme ten alternátor, což alternátor je vlastně věcička, která... Počkej, tohle sundáme. Jo. Která vyrábí elektrický jakoby proud pro to vaše auto, takže pro světla a takhle. Vlastně to je taková malá elektrárna, když si to tak vezmete. Díky tomu vám svítí světla a tak dále. Tak. Tohle sundáme. Tohle sundávat už nemusíme. No a vlastně to sám ještě nedořek, k tomu, abyste sundali z toho auta alternátor, tak se museli sundat kola, vytáhnout poloosy a potom teprve ten alternátor mohli vytáhnout, což teda extrém docela. Spojkový kotouč, tehle by tam teoreticky měl jít a to auto by nemělo držkovat, že jo? Ukaž. Jo, dobrý. Tahle ten přítlačák tam můžu dát starý. No, zase šmelíme prostě. Doufám, že potom s tím nebude problém, že by nám to auto řeklo, že prostě chce novější součástky. O, 0%! O! To už snad nemůže jezdit, ne? Je rychlostní skříň. No. Můžu ji zkusit zrenovovat, pokud to půjde. A pokud ne, tak nic, no. Ježišmarja. Ona je jako opravená ta převodovka na 32%, jo.
To je hezký, no, takže stejně musíme koupit novou. A kdyby se dala nějaká vyšmeli, to mi neříkej. No nebo nedá se to ještě opravit, že bychom ji ještě opravili jakoby jednou. 32%. Stav dílu se zhoršil. Stav, no zhoršil nebo šel úplně pryč. Tak zkusíme opravit tuhle, jo, schválně. 28%, no nedá se nic dělat, my prostě budeme muset koupit tu převodovku. To nepůjde. Bohužel teda není tady takový to typický, co já jsem říkal, v rakoviště, jo, takže... Ještě mě napadlo. Já se tam radši kouknu, která převodovka tam patří, abych nekoupil náhodou jinou. Což se může stát. Tak. V8 OHV. Tak V8 OHV. 900, tak to je celkem dobrý. No v reálu bych asi trošku zabrečil. Se vezmete 900, to je skoro tisícovka, to je skoro 25 tisíc za převodovku. No no. No každopádně to auto, který mám v plánu koupit, tak nebude mít rozhodně levnější díly. Spíš naopak. No. Ale co se dá dělat, že? Každý má hod nějaký koníček a každý někam cpe peníze. Tak. Ne, nechci přidělat kolo. Nechci přidělat kardan. Nejde přidělat kardan. No, to je jedno, dáme tam startér. Kardan, ten se asi přidělává takhle jakoby tady zezadu možná, nebo jo. No mimochodem teda řemeny, pokud někdo ještě by to chtěl pořád vědět, tak vlastně motor se otáčí, no a spolu vlastně na ten motor jsou navlečený ty řemeny. Je tam teda rozvodák, který je nutný k tomu, aby ten motor fungoval. A pak jsou tam řemeny příslušenství, což máte třeba k vodní pumpě, občas bývá přímo na rozvodech, a ta vodní pumpa ta vám žene tu vodu motorem, aby se nepřehřál. Stejně tak je navlečená na alternátor, ten alternátor vám vlastně vyrábí ten proud, takže vám se jakoby točí ten motor normálně a k tomu vám vyrábí proud a posílá ho do baterky, abyste potom mohli nastartovat, mohli jste svítit a všechny tyhle ty věcičky. To je zajímavý, co? No, takže vlastně ty řemeny se točí spolu s tím motorem, když startujete. Takže ten řemen, já nevím, k čemu bych vám to přirovnal. Prostě, ale třeba jste viděli, když máte doma třeba cirkulárku, tak tam občas bývá jakoby motor a od toho bývá řemen k té samotné pile, že jo? No a takhle to je vlastně stejný princip. Tak. Máme tohle opravit, jo? Tak není problém. Já vám to klidně vykuchám, pane. Počkej, máme to vyměnit, říkal? Říkal týpeček, že to máme vyměnit. Vyměnit, jo? Režim montáže, demontáže, si myslím, že to doufám máme všechno. Kola tam ještě zatím dávat asi, nebo já bych tam mohl dát přední kola vlastně. To je taková generálka toho auta vlastně. Volitelný díl. Jo, ale ty jsou pěkný ty kola. Jsme renovovali, nebo to takhle? Takhle přijelo na těch, počkej. Já na to auto nemám kola. Vy kde jsou? Co to je za blbost? Tak mě museli zmizet kola normálně. Ty píčo! To ne! Já jak jsem to asi měl rozebraný a byla aktualizace, tak ty kola asi zmizely. Protože... Oni tady nejsou a já se říkám, že to jsou pěkný kola, no teď oni jsou z tohohle auta, že jo? Z toho červeného auta tady máme tyhle kola. No, když vzadu byly tyhle rezatý. No ty to mě neříkej. Či normální režim demontáže. No tak, a když vzadu sundám to kolo. Co to je za blbost tohleto? Vzadu máme dvě kola normálně. Klasický disk 08. No, dobrý. Tak. A teď ho zkusím předělat sem, jo. No jasně, tak na, nebo to, no muselo to auto mít dvě kola. No tak hold koupíme. Koupíme dva disky, no. Ale to teda nechápu. Tak, no ne, tak oni když už tam jsou namontovaný, tak je tam normálně přidělám dozadu. Dozadu dáme tyhle ty starý. Klasický disk 08, no. A nebo jestli se nedá koupit jiný. Nějaký co nejlevnější bych tam dal, mě to je jedno.
Ach jo. Oni všechny stojí 150, jo. No, tak tam dáme hold 2 za 150, to je teda proděl, no. Klasický disk 08, dáme tam ty 08, co tam byly. Já si bohužel nejsem jistý, jestli všechny kladou na všechny auta. Hold $300. Nedá se nic dělat. Klasický disk, tak. No, no. Takže máte na nový kola týpek, protože nám prostě dvě kola zmizí, nebo je... Nemohl jsem je prodat, ne. Jsem neprodával žádný kola, že jo. Prostě zmizely dvě kola, nevím. Já nevím, jak se to povedlo, prostě zmizely dvě kola. Nějaký čorky. To je jedno. Ale jako už to začíná celkem vypadat jako auto. Takže co ten pán chtěl vyměnit? Kapotu určitě, že jo? Kapota. Tak kapotu rovnou sundáme. Co dál? Levý zadní světlo. Takže levý. To bude tohle. Celkem mě mrzí, že tady tyhle ty díly zase jsou jako světla, nárazníky a tyhle ty věci, že jdu sundávat tak snadno. Kdysi jsem, nebo ne kdysi, tak před půl rokem jsem hrál hru, byla to jakoby klon Street Legal Racing a jmenovalo se to Monster Garage, možná to někdo znáte. Pokud jste to nehráli, tak doporučuji. Je to teda dost složitý, co tam jakoby z normálního auta rozřezáváte ho na kousky a děláte z něj nějaký monstrózní věcičky. Ale... Je to dobrý prostě. No a tam normálně jste prostě řezali a takhle a prostě všechno tam bylo přišroubovaný a tak. Bylo to teda jednotlivý mise, bylo jich asi jenom 8 a pak jste dokončili a to byla celá hra, ale jako... Co se dá dělat? Jak se to auto jmenuje? Tohleto. To je... Bolt Hellcat, jo. Tak Bolt Hellcat dáme si... Dáme si tady k té a díly karoserie. Ne bankovní půjčku. Jak další bankovní půjčku, já jsem si žádnou nebral. Jo, bral jsem si, já jsem na to kliknul, mě to zajímalo, co to udělá, že jo. Bolt Hellcat kapota. Tak ji tam rovnou přiděláme. Tady teda bohužel nechápu jednu věc. My ty díly dáme na auto a oni jsou v barvě toho auta. Ale my pořád to auto musíme přelakovat do původní barvy. Pochopil bych, kdyby to bylo jako ve Street Legal Racing, kde ty díly byly třeba bílý. Ale takhle je to fakt docela divný teda. Levý zadní světlo. Co tam chtěl? Přední nárazník. A kufr. Jo. Nedostatek peněz, vole, to je taky dobrý teda, no. Hold, tuhle objednávku musíme už dokončit, protože my prostě nemáme peníze. Nemáme peňazky. To mě vede k myšlence, že kolik stál ten zavazadelník. Ukaž to. 300, tak hold, musíme prodat nějaký díl, aby jsme měli 300, no a se nedá nic dělat. 300! Ne, tohle to nechci, kde se tady prodávají ty naše věcičky, počkat, inventář. Jo, ale tady to je dobrý, docela koukněte nahoru, tam to je deska. Já nevím, jestli tohle je deska, já bych řekl, že to je tablet, no ale dobře, no okej. co tady můžeme prodat? To je vždycky tady nic se nevyplatí prodávat, že jo. No ale musíme něco prodat, no. Hold nějaký díly, které mají víc procent, prodám. Píst s ojnicí. To je zase zbytečně drahý. Počkat, co prodáme? 9, 14. Za 30, no tak, tak jo, no tak prodám ten píst. Fajn. Tak a dáme si to O. Ne, nedáme si O, dáme si T a koupíme ten kufr. Tak, zavazadelník, apply. No, bouchnem ho tam. Mohly by tady třeba jako být šrouby prostě, takový věci, jako třeba prostě otevřete to, tam budou dva šrouby aspoň, nebo něco takovýho. Tady trošku chybí. Každopádně to auto začíná už docela, nebo vypadá už docela dost dobře teda. Myslím si, že jsme ho zrenovali do docela pěkný podoby. A teď, aby jsme si to užili, tak ho půjdeme ještě jednou projet. Tak. Pojď, kamaráde. Zkušební trať, stará továrna. Nevím, jestli třeba...
Počkat, vaše garáž. Jo, jasný. Auční centrum, tam nás ještě nikdo nepustí. No, musím si koupit to parkoviště, to je bohužel ještě k tomu. K tomu, to nám ještě bude chvilku trvat, protože potřebujeme do zkušenosti k tomu ještě. Já si nic dělat. No. Mimochodem ty chipsy jsou dobrý. Nevím kolik stály, ale rozhodně nemůžu jako nedoporučit. Jsou dobrý. Jsou jako ty vlnky, koukejte. Něco jako vlnitej plech prostě, co se dává na střechy a tak. Teďka mi zase všichni budete psát, že vám dělám chutě do videa a tak dále, ale to se nedá nic dělat. S tím už jste smířený, to už je jako, když si prostě rozkliknete Craftyho video, vždycky budete mít chuť se nažrat. A jo. Paráda. Tak ukaž, jak jsme to zrenovovali. Zvláštní zvuk takový, já bych čekal takovej, nevím, takovej víc osmiválcovej. Ale je to starý auto prostě, takže. A ten zvuk jako, ne že by k tomu neseděl. Ale třeba v Mafii měli některý auta docela dost dobrý zvuk, v Mafii dvojce teda myslím. Do jednice, jedničku jsem moc nehrál, no bohužel. Mimochodem Mafii dvojku jsem si, tak to byl fail. Mafii dvojku jsem si teďka zakoupil, protože byla na Steamu ve slavě. Ale nahrávat ji zatím nebudu, protože za prvý asi až budu mít jiný počítač, protože nechci, aby se nějak kousala. I když jakoby takový to, že to všichni točili a teď všichni z toho chtěli mít co nejvíc videí, to už jakoby pominulo, protože už je to de facto stará hra. Ale opět chci z toho udělat normální, jakoby klasický let's play, ale s tím, že bych se tam jako zabýval těm autem, takže bychom si tunili auta, dávali bychom si možná nějaký joyride, jako jen tak po městě, takový ty prostě for fun jízdy. Líbí se mně na té hře, že dokázali udělat takovou tu atmosféru. Stejně třeba jako na GTA Vice City. Tam dokázali udělat takovou tu atmosféru prostě těch pláží, toho slunce a takový to Miami prostě. Vás to jakoby vcucne. To je třeba dobrý. To třeba u GTA 4 mně to nepřišlo, že by to bylo nějak jako tím prostředím prostě, že by vás to nějak chtělo jako prostě vyloženě vtáhnout do té hry. To třeba u té Mafie dvojky, tam to je úplně boží, prostě ta hudba a ty auta a všechno a mají to prostě tak udělané, já nevím, prostě má to takový to svoje kouzlo, já nevím jak to, není žádný univerzální návod na to, jak to udělat, ale prostě tak. No myslím si teda, že to auto máme hotový, takže já bych si ho ještě, počkat. Move a dáme si ho na střed. Tak, dáme si fotečku, protože to je naše jakoby, asi na tuhletu práci jsem asi nejvíc hrdej. Dáme si F2 dolů. Tak, pěkně. Zaostříme si. Pěkně. Tohle bych mohl sdílet na Steamu, protože tam to sdílet jde. No až na ty rezatý rávky si myslím, že to je pěkný. Mohl jsem teda ještě vyzkoušet, já nemám peníze. Mohl jsem vyzkoušet, jestli všechny kola jdou nacpat na všechny auta. Ale to možná jindy, no. Pěkný fotky to jsou. Dobrý. No a my asi tohle budeme mít hotový. Takže asi dokončíme zakázku. Je to tam 7000 doma, dámy a pánové. Času moc není, ale co se musím dělat na tomhle autě? Potíže s brzdami, díl nenalezen. Dělali jsme testovací jízdu? Asi možná ne. Nevadí, jelikož máme ještě chvilku času, protože vždycky se snažím, aby video, když já teďka nevím, jestli nahrávám už prvních 20 minut, anebo dalších 20 minut, ale myslím si, že nahráme jakoby prvních 20 minut. Jakoby 20 minut plus tyhle minuty, takže teoreticky, když já předělám kola, udělám ještě jednu testovací jízdu, tak to bude v pohodě. Protože nechci, aby to video mělo více jak 40 minut, když moje kamera video rozděluje vždycky na 20 minut. Jakoby po 20 minutách. Je to pak složitý na editaci, prostě je složitý. Takže prostě nerad bych dělal videa, které by byly delší než 40 minut. Navíc někdo mi minule říkal, že nemá tolik času, aby u toho videa seděl 40 minut. Dobrý. To auto mělo být snad komplet. Takže bych ho jel trošku zprasit. No, já vám ukážu za chvilku. Chybějící díl starter, no kámoš to nějak nedodělal to auto. Viditelně. On tam dělal převodovku.
No to je taková díra, ty vole, ježišmarja. Musí tam být 100% starter. Asi jo. Doufám, že to půjde. Jo, dobrý. Takže jenom starter chyběl, to je dobře. Tohle auto, jakoby, má to snad 8-válec, myslím, je to velký motor a všechno, ale hrozně to připomíná Škodu Superb. Aspoň teda ze zadu, podle těch světel. Myslím si, že teda tu první generaci. Já ji tady myslím mám, počkejte. No to je zaprášený, jo. Ale koukejte na to. Škoda Superb. Takový malý model, je to myslím 1:72. Tak se to zaostří. Jo, je to hezky vidět. No takže mám takovýhle různý prostě modely, ani nevím už odkud to mám. To je možná snad z nějaký předvádičky, myslím, nebo něco takovýho. Mimochodem, byli jsme teďka v muzeu ve Škodovce, nebo teďka, ještě se školou, takže už to nějakou chvíli je. Ale chtěl bych z toho udělat video takový ze střech, je to docela zajímavý. Tohle je celkem dobrý hluk. Prostě, nebo oktávku to připomíná, nebo něco. Jo, to má dobrý zvuk. Pěkně to táhne. Je tam kilo. Je tam kilo, kámo. Co to má nahoru na zadek? Asi jo, že jo. Osmiválec s náhodou na předek. To měl akorát snad Cadillac Alanté. To bylo auto s nejvyšším výkonem převaděným na přední nápravu. Aspoň teda ve své době. Jo, má to náhodou na zadek. Já jsem zmáčknul spojku, pustil jsem jí. Takže jakoby... Takže prostě to proklouzlo. A jo ano, má to na zadek. Hej, to je dobrý, to mě baví. Ještě jednou. Jo, takovýhle projížďky po městě a takhle se to mě baví, protože prostě tak jako v těch nižších rychlostech, třeba kámoš jako 200 po dálnici a takhle, to zase mě třeba tolik nebaví, mě baví, jako zatáčky mě bavějí, jako z hlediska řízení, tak mě baví zatáčky. A pak takový to projíždění po městě, prostě jednička, dvojka prostě a tak. Protože to můžete, je taky 50, nebo 60 možná, jo. Ale žádná jako velká extra rychlost. O, ten omezovač. Ten omezovač, ten je boží. Dělalo by to barnout? Můžeme to zkusit. Brzda. Jo. No je to dobrý. Bohužel tady opět pořád nejsou ty brzdový světla, nevím, já snad napíšu do nějaký technický podpory nebo něco. Ať prostě dodělají ty brzdový světla. To je prostě, to už je potřeba. A zpátečky teda taky. Tak, drift. Ou. Taková limuzína teda, nevím, kdybyste v ní zatáhli ručku, nevím, co by udělala. Je to taková míšenina, je to jakoby Audina A8. Tím tvarem té kasle to připomíná Audinu A8. Zadníma světlama to připomíná dvojkovou oktávku nebo jedničkovýho Superba. A zepředu... Tam v tom taky nějaký auto vidím, ale teďka si nemůžu přesně vybavit. Počkat, až to uvidím ve hře. No, načítá se to. Mimochodem, dnešní moje natáčistický studio, z toho byste se poblili normálně. Nahoře mám lampičku na čtení knížek, abych tady měl světlo, protože nahrávám v noci. Tady je lampička, která svítí dozadu, to je normální lampička. Za ní je igelitka, od který se to světlo odráží, protože jak sám jen ukazoval takovou tu moji folii, tak ta už je bohužel v autě, nebo bohužel, je prostě v autě. Dali jsme jí do stovky, aby do ní nesvítilo tolik sluníčka a neníčil se interiér. Pak je tady kamera. Tady jsou chipsy, to je jasný. Tady je noťas. A tamhle je externí baterie, to vám můžu ukázat. Moje externí baterie. Bakterie. Teďka svítí, koukejte. A takhle ukazuje level nabití. Takže jsou tam, ještě nějaká energie tam je. No a ta nabíjí kameru, aby neskapala náhodou. No. Takže tohle bylo všechno z dnešního videa. Doufám, že jste si to užili. Podle mě tenhle díl byl dobrý, když možná trošku nudnej, že ty věci možná moc vysvětluju, ale děkuju vám za sledování, mějte se, čusec, hnusec a zatím zdarec. Pendocický Benji Pompa. Cický Pompa. Cický Pompa.